poslední tady je Lego Shore PG. Pojď, mě se dělo, mě se dělo. No, mě už je zlé z toho práčku podělanýho, co mi furt máma s tátou dávají. Tak jsem se rozhodl, že si zahrajeme Redwood Prison a bude to reálný život. Dneska si zahrajeme za Prisonera, já si to tady zatím všechno připravím a uvidíme se, takže zatím čau. Už zase další den. Ach jo, to je zase dneska den tohle. No jo, už tam zase mají bitvu. Proč tam píšou jenom k, jako. Bacha, policajti! Kam rozstřílej je na kusy! Mankrada zabij! Mě nezabij, prosím tě, mě nech bejt. No! Oh, ne! Sakra. Musím to dát. Podle mě jdou mě. Policajti. Ne, já to nedal. Sakra. Oni mají zavřenou bránu. Já jsem parkourista, já to musím prostě dát. Potom zkusím jinou taktiku, když to nevyjde. Tak potom prostě zkusím jinou taktiku. Tak. Ne, proč mi to neskočí? Já snad neumím ani skákat. Ježišmarie, to je takový... O můj bože, já za chvilku budu žebrat. Dělej, pojď. Ne, já to nedám prostě, no musím ho... Helikoptera! To se mi zrovna bude hodit. Bacha, oni jdou po mně asi. Dělej, leď! Jo. Ježiši. Letím. Musím potom zachránit. Ostatní prisonery musím zachránit potom. Pak já asi narazím za chvíli. Já je prostě musím zachránit. A ta helikoptera se řídí blbě. Já se zřítím za chvíli. On tam je policajt. Pacha, on jde po mně. Třese se mi helikoptera. Dostala záchvat. Dostala záchvat. Dostala záchvat, velký. Velký záchvat dostala. Musím rychle vyskočit. Rychle. Musím si vzít zbraně. Teďko potřebuju rychle helikoptéru. Helikoptéra. Musím rychle poběžet. Já si radši vezmu AKčko pro jistotu. Radši si vezmu ještě keycard, protože ta se bude hodit, protože potom můžu otevírat všechno. Sakra. Zatím někdo tady neletí, to je dobře. Ale musím rychle nastoupit do helikoptéry. Já se nějak... Jo, už dobrý, už se mi přestala záchvatit, ale... Pak já narazím! To bylo těsný, ale to bylo těsný. Pacha, policajti. On se mi nějak zdrcá, nebo... Já si musím vzít nějakou jinou helikopteru, protože ta se mi nějak zdrcá, nebo co? Ta se mi nějak zdrcá úplně. Sakra, ta se mi úplně zdrcá, sakra. Ona má nějaké záchvaty, sakra. Ta helikoptéra se nám nějak zasekla. Dobrý, už jede v pohodě. Ne, zase mají nějaký záchvaty. Střílí po mně. Mezitím, co Petr řídil helikoptéru,
Tak policajti se snažil ho zastřelit. Sakra, oni stříjí po mně! Musím se vyhnout. Stříjí po mně! Ne! Ta helikoptéra se nějak zdrcá, musíme rychle odletět. Musím si jít pro opravenou helikoptéru. Musím vyskočit, ale na to... Au! Moje nohy, já jsem si asi zlomil. Au, moje nohy. Au, moje nohy, já už... A můžu ještě běhat, ale mě to už bolí hrozně moc. Jau. Teďko vůbec nemůžu běhat. Jau, mě moje nohy to bolí. Pokouším se běhat. Hej, už mám svoje nohy v pohodě. Tak jdeme, rychle běžíme. Musíme rychle poběžet. Možná by se měl pomoct ostatní. Musím rychle. Počkat, ale to je vlastně zbytečný. Děti, já mám vlastně u sebe tu keycard. Tak můžu jednoduše udělat tohle. A je to, jsem uvnitř. Jednoduchý, úplně jednoduchý. Tak se to potom můžu dostat. A musím si vzít nejprve ratatak. On zatím tady. Běžte. Wow! To je dobře. Nejseš mrtvej, kecáš. Nestřílejte. Jdu jim pomoct. Jste zavření? Když taky mi radši dají otevřu věznice. No jo, nech ruce nahoře, kámo. Ale máte smůlu, protože vy jste vždycky byli na mě zlí! Tak, co děláš? Co blázníš? Nic tak zabít nemůžeš, tak je ti to úplně k ničemu. Co děláš? Nic tak je ti to taky ke všemu k ničemu, že je za Robuxy, je zablokovaná. Tak jedem. Mezitím se Petr rozhodl, že pojede do věznice a potom si s nima nějak promluví, ale nicméně potom si vzpomněl, že zapomněl na keycard, takže se musel vrátit a musel jí rychle čmajznout a potom rychle jet do věznice, takže jí rychle čmajznul a rychle jel. Tak jí rychle čmajznul a potom jede dál. A potom si všiml policajta, takže ho takhle objel takovou zhustou otočkou, ale bohužel mu někdo rozbil auto. Takže potom si musel vzít jiné. Ale sadl se na špatné sedadlo, takže bohužel musel to obrátit ještě otočkou, ale policajt ho furt naháněl, ale neměl žádné vozidlo, takže měl smůlu. Ale potom jel rychle, protože se rozhodl, že udělá to pořádný kombo, tak jel rychle. Potom se rozhodl, že takhle se dostane dovnitř jednoduchým způsobem. Jelikož má Petr tu keycard, tak se může jednoduše dostat do garáže. Přesto i když Petr není policajt, tak přesto i tak se dostane do garáže, ale jakož má tu keycard. A jsou tady všichni nebezpeční, protože všude je nebezpečí, kde všude je všechno, jo. Ale oni neví, že on Petr je nejlepší hráč. Takže oni neví, že on dokáže zablokovat, protože je to hacker. Docho lidi, to byl samozřejmě vtip. A tentokrát jsem se rozhodl, že jsme si trošku zahráli na ten reálný život, ale teď si zahrajeme na doopravdické hraní. Střílíš. Podle mě jsi dal trávu asi, jedovatou trávu jsi podle mě dal. Střílíš. Jestli
jinak nemůžeš vystřelit ven, tak je to úplně k ničemu. Ha, ty mě nemůžeš zabít, to je smůla, co? Policajt, Tak jedeme lijeme. Lijeme. My pořádně lijeme. My dolijeme olej. Ježišmarja, lidi, já jsem trouba, já jsem si zapomněl tu keycard. Ježišmarja, teď se musím pro ní vrátit. Ach jo, teď se musím pro ní vrátit zase. Ty to mě tak štve. Teď se musíme pro ní vrátit, pro tu keycard. Teď se musíme zase vrátit pro tu keycard. Ach jo, to mě tak štve. Nicméně lidi, to mě tak štve, tyjo. Foj, to se nesluší. Nicméně lidi, uvidíme se někdy příště, protože za chvilku to stejně budeme muset ukončit, takže jedeme se ještě objevit policajtů. Jojoj. Nicméně, až se dostanu dovnitř, potom to můžu otevřít. Takže já to tady zatím zavřu. Kdyby se chtěli dostat dovnitř. Nebo aspoň ven. Tak oni potom budou mít úplně nic, protože já jsem jim tady takhle zavřel. Na to, že nejsem policajt, tak jsem docela šikovnej. Abyste náhodou věděli, já nejsem žádný noob. Někdo tam má samopal, je to úplně... Dobrý den, já tady jenom projdu, takže se nemusíte bát. Policajti, vy jste teda ale malí nevychovaní. Koukejte mazat, mazej. Neboj se, to nebude bolet. Běžte vězni. Jdu prozkoumat věznice. Jsou tady, je jich tady hodně zavřených, tak je lepší je to zkontrolovat. Takže tady otevřu, tebe otevřu, tebe taky otevřu. A tady někdo zavřený. Kámo, dostal jsem tě ven. Jemu je to asi úplně jedno, no nevadí. Otevřel jsem mu věznici, ale zatím. Nicméně lidi, příště si zahrajeme za policajta. Jo, policajt, dobře on. Jo, on tady má svačinku svoji. Jo, ještě mi tady překáží helikoptéra, dobře, on má tady svačinku. Proč jsem přišel o svoji hlavu? Nicméně lidi, mě už to nebaví hrát. Příště si zahráme za policajta. Takže lidi, pokud se vám dnešní video líbilo, dejte like, odběr. To bude asi všechno z dnešního videa. Takže lidi, zatím čus. A pamatujte si, uvidíme se někdy příště u policajta. Takže zatím čus!